Tak dneska kvůli vám lezu do optimalizovaných plodiště hrozně nerad. Ale prostě vidím, že tam natáčení není. Tak se jdem podívat po nějakých 10 dnech na to, jak to vypadá. Podívejte se. Tadyhle vybírají zásoby. Tadyhle vybírají zásoby a tady už jsou v plodišti. To je optimalizované plodiště. Tadyhle mám to na 4 rámcích. Ten zásob, dával jsem tam před prakticky týdnem, ten čtvrtej, tak jsem zvědav, co tam předvedou. Ještě není úplně pěkně obsedlej, ale ukážu vám to takhle zblízka, jak to vypadá a podívám se, jestli tam matka má nakladeno. Na to jsem si vzal brejle. Jo, tak přáhle, to je. V prostředku vidíte červíky, už docela veliký, to už jsou takový šestidenní a nakladeno je až úplně tadyhle v rohu třeba je nakladeno. Já nevím, to asi nebude vidět, ale z téhle strany, tahle ta matka má zakladeno, tady až dolů úplně, tady až nahoru, no neuvěřitelný. Tadyhle je matka, vidíte ji? Tadyhle, vidíš, Žárko? Tady je taková 77 a no, nádhera. Takže tahle matka se teda opravdu činí, já jsem nečekal, že bude to. A teď vám ukážu, tady jsou červíci taky a zakladený to je taky až do kraje, dostane další, tak zítra. Nebudeme to přehánět, ale ta matka na to má, já jsem nadšenej teda, že na to má. Takže matku vidíme a teď sledujte, tohle je to, co je zakladený nejkratší dobu. Jo, Šarko, vidíš to asi v celém rozsahu, tady jsou nějaký buňky s pilem, nějaký buňky s plodem, trošku zásob, ale nevypadá to úplně, vypadá to výborně, já jsem nadšený. Tak to je. No a teďka ještě ukážu třeba tenhle, který taky ještě tam musel snad včely před vyběhnutím. Jo, Šárko, ukazuješ to jako celou tou. No, takhle to. Tak si myslím, celkem spokojený. Tak. Takže to zase srovnám zpátky. A OK.